Milí sousedé, dneska vás vítám u dalšího dílu o pražských sídlištích. První díl byl o sídlišti Solidarita, které bylo nejstarší a první v Praze. A kousek od něj začalo vznikat v roce 1947 jedno z největších sídlišť tehdejší doby, sídliště Vršovice, nebo Vršovické sídliště. Bylo stavěno podél silnice Vršovická a čítalo asi 115 hektarů. Svou architekturou typicky navazovalo na poválečnou výstavbu a ničím zásadním se nevymykalo, až na to, že bylo dobudováno zase kompletně tak, jak bylo navrženo, včetně občanské vybavenosti, náměstí a všeho ostatního. V první polovině 50. let postupovala výstavba Vršovického sídliště na východ a vzniklo takzvané východní náměstí. To bylo po kubánské revoluci pojmenováno jako náměstí kubánské revoluce a vlastně vznikly tady veškeré potřebné služby. Obchody, řezník, samoobsluha, pořádaly se tady různé masopusty a slavnosti a bylo to vlastně celým středem toho vršovického sídliště. V roce 1991 po revoluci se finálně přejmenovalo na kubánské náměstí, tak jak ho známe dnes. Na severní straně kubánského náměstí stojí hlavní monumenta, společenský dům a hotel Mars. Byl dokončen v roce 1961 a kromě hotelu v něm byl společenský sál pro 200 osob, kavárna, knihovna a bylo to vlastně takové celé centrum vršovického sídliště. Je to velký vzor i pro dnešní projektanty a stavitele, protože když se tehdy stavili tyto sídliště, tak se stavili nejen obytné domy, ale i společenské vyžití, právě tak, aby lidé mohli v tom místě, v té čtvrti žít a nebyla to jenom noclehárna, tak jak jsme bohužel zvyklí dnes, kdy developeři často staví jenom obytné domy nebo koncářské projekty, které jsou potom třeba v noci neobydlené, jsou to města duchů a podobně. Takže měli bychom se z minulosti inspirovat tím dobrým a stavět podobně zajímavé projekty, jako je třeba vršovické sídliště. Tak já se těším, někdy na viděnou.